ženy treba lúbiť. Hej, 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 daj mi ruku, baby. Poďme. Čavec, zdravím vás zase u Game Air MC. Dneska tu budeme mít pasti na blbečky, něco naučného, třeba jak si postavit plochu nebo tak. Už v minulých dílech to taky tak bylo, ale to bylo jenom ukázkový. Dneska vám ukážu něco fakt velkého, co postavíme s kamošem, který se jmenuje David. Že Davide. A teď vám ukážeme takovej menší domeček. Můžeš, Davide? Pamatuješ si to? Tak makej. Ale ne, ty si lama. Takhle. Vezmeme si dřevěnou sekeru. Označíme si tady ten spodní blok pravým. Tady ten horní levým. A napíšeme lomítko, lomítko, set, mezera 0. Takhle vám to celý zmizne. Když máte OP, to znamená, že jste admin, tak si můžete udělat takový malý baráček v podzemí, nikdo vám ho nenajde, protože si ho můžete zamaskovat. Já vám to ukážu, budu potřebovat jenom trávník. Tak, ještě si vezmu třeba, no nepotřebuji vlastně. Když to budete chtít hodně osvětlit glowstonem, tak uděláte tak, úplně stejně a napíšete set glowstone. A máte. Když budete chtít se schovat, tak uděláte tak. A můžete tady bydlet, můžete si tady dělat, co chcete. Třeba tady si udělám, já nevím, takový menší pokojíček. No, tady si to třeba tak zatarasím. Abych tady měl trochu světla, tak si tady nechám 2 dírky. No, dám si tady postel a můžu spát. Takže jdeme dál. Pojď, Davide. Mohl bys mi prosím tě udělat takhle čáru? Nějakou hodně dlouhou. Uděláme třeba takhle velký. Uděláme ho na vodě. Tak máme první blok. Nič to postupně. Chci měl třeba nějaký takový velký. Udělám tak levým. Tady si to označím pravým. Napíšu lomítko, lomítko, dvojitý v A, L, S. Napíšu třeba, já nevím. Udělám to třeba ze železných bloků. Takhle to bude vypadat, ale když si to uděláte, pokud byste to chtěli do výšky, třeba tak nějak vysoký, tak si to dáte na jedné straně tak, na druhé stačí dát blok a napíšte to stejný. MG. Tady levým, tady pravým a napíšete lomítko, lomítko, dvojitý v A, L, S, iron block a máte stěnu. Ten barák máte na vodě. Třeba když odstraním tohleto, tak už bude úplně na vodě.
a drží. Když budu chtít třeba tohle mít jako koupaliště, tak tam dám třeba už jenom tady někde, si označím třeba tohleto, tam dám levým, tady si udělám blok, stisknu pravým a napíšu set, lomítko set a napíšu třeba glowstone. Tak a teď si tady lidi můžou jít hrát do bazénku. Ještě tady udělám třeba tak vrata. Pojedou loďkou nebo tak a mají to. Teď, když budete chtít všechno smazat, tak napíšete lomítko undo. Když to budete chtít všechno, tak to dáte víckrát. A když budete chtít nějakou pořádnou vilu, jako jsme udělali my, s Davidem, což je tohleto, to je hodně velká vila. I když je taková divná, malá, zevnitř, není tam nic udělaného. Tak takhle si ji můžete třeba vyzdobit. Ještě vám chceme ukázat olympiádu. Pojď, Davide. Pojď, ukážem olympiádu. Můžete i zaplavat? No pojď. Pojď, dáme si závody. Na druhou stranu tam. Ah, 3, 2, 1. jsem tam. Tohle byl příkaz na zrychlení letu. Teď už budu lítat takhle jakože pomaleji. Teď si dáme závody, pojď, David. 3, 2, 1, teď. První. To je naše taková jakože menší olympiáda. Bude tady toho víc a teď bych vám chtěl ukázat třeba nějaké pastičky nebo tak. Můžu vám ukázat třeba zničím tohleto. Tady to udělám levým, pojedu navrch. A tady třeba udělám pravým. A dám set, dvojlomítko, set 0. A celý mi to zmizne. A tady si uděláme nějaké pastičky. Zkus nějakou pastičku, nějakou lehkou. Okay. Jestli dokážeš teda. Nevím. Uděláte si 4 bloky do země. Nebo můžete i víc, vezmete si keblík lávy. Právě se na... A takhle tam dáte lávu. Dáte si tam takhle lávu. Vezmete si třeba lepivý píst. Nevím, jestli se mi ta past povede, dlouho jsem ji nedělal.
Takže když tak mě omluvte, jestli se to nepovede. Tak, tam si dáme nějaký hezký blok, který se vám třeba líbí. Já takovou obyčejnou jsem vytvoril jaskyňu. No jaskyňu, no to je dole jaskyňa. Takhle si to nějak zamaskujete. Musím dát příkaz na světlo. Takhle si to děláte. Omlouvám se. Vezmete si páčku. Vezmete si třeba dávkováč. Sem dáte dávkováč, tady dáte páčku. Tak to zabarikádujete. A teď to tady musíme prokopat. Nějak jakože, aby to nebylo moc nápadný. Potom to ještě zakopeme. Vezmete si rudit nebo redstone. Takhle ho navedete. Musíte ho takhle navést. Navedete to i ze druhé strany. A vezmete si eruditovou louč. Musíte si znovu vzít rudit. A doufám, že to bude fungovat, protože jsem to fakt dlouho nedělal. Tak nefunguje. Mám v tom trošku technický problém. Omlouvám se za ty technické potíže, měli jsme tady trošku problém, ale udělali jsme si novou past, tak vám ji ukážu. Doufám, že tady bude nějaký blbeček. Jej, čau Davide, chceš diamant? Hej, Tak zatáhni za tu páčku. A máme blbečka v pasti. Ještě vám budeme ukazovat stavení vily, i když nevím, jestli to bude v tomhle díle, ale mohli bychom to stihnout. Za chvíli nám končí jakože licence, ale to nevadí, protože máme další. Takže v tom ještě vám postavíme takovou menší vilu. Tak. Napíšeme lomítko dvojitý v ALLS a dáme si to třeba ze dřeva.
5-3. A tady si to dáme 5-1. Zemi to napíšeme lomítko, set a 5, třeba 1. Tak a nahoru si dáme třeba glustony. Napišme lomítko, set, glove, stone. Tak, teď si tady uděláme třeba někde bránu. Třeba nějakou takovou. Teď uděláme tak. Dáme si tak. A napíšeme set, sandstone. Tak. A teď uděláme jenom tak. To bude něco jako, že hradba. David, please, udělej taky takovou. Ale na druhé straně. Mám trošku problémy s lítáním. Momentálně. Mám spíra. Takže tak. Ještě to můžeme klidně udělat tady. Omlouvám se. Tak, můžeme to udělat tak. No, tady si doděláme třeba nějakou střechu, to bude na vás. Tady si můžete dát, co chcete kolem toho. A teď já dám undo, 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 undo. A všechno to zmizne. Tohle je moje vila, to mi stavěli kamarádi, já jsem jim trochu pomohl. To bylo pro mě takové jakože menší překvapko. Tak se podívejte na pořádnou vilu, takovou si můžete postavit i vy. To záleží na vás, jestli byste chtěli takovou. Ukážu vám ji zevnitř. No, takhle to vypadá v obyváku. Tady mám kuchyň. Takovou menší. Hej. Jídlo. A tady máme takovou menší diskotéku. Tady se nám to nějak zastavilo. Aha. Trošku technický problém. To musí být tady tak. Tak. Tady to musím dát takhle, aby to fungovalo. A tady dám
Nebo spíš tady dám louč. Vypnu ji a už to jede. To je dneska vše. Takže zatím čaute.